Čau, tady Pavel ze Žavítka a dneska pro vás mám novinku od společnosti Whoopu, a to konkrétně tohodle mazlíka, a to V-Mate E2. Tak se na ty novinky pojďme společně podívat. Máme tady 4 krásné barevné varianty a pojďme si to společně rozbalit. Mě nejvíc zajímala tato kožená. Tak, co se týká tohohle z toho kousku, moc se mi líbí to zpracování, a to konkrétně použitý materiály, kde je imitace kůže a kov. Má to krásně pevné, tuhé airflow a hlavní předností této cigarety je, vidíte sami, je tato krytka, která slouží k tomu, aby se vám například do cigarety nedostala nějaká nečistota, nějaký bordel, prach. Lidi například říkají, že se jim do toho dostávají piliny v práci a tak dál, takže je to ideální kryt proti nečistotám. Cigareta má navíc přehledný displej, kde už pozor, není žádné tlačítko, ale stav se zobrazí potažením. Na tomto displeji vidíte přehledně stav baterie v procentech a vedle toho také délku vašeho potahu. Co se týká nabíjení, je zde použito USB-C, a to rychlo nabíjení, a baterie je 1500 mAh, což je krásná hodnota na takhle malou cigaretu. A další předností je, že cigareta lze použít jak na vapování, tak na šlukování. Hlavy, které najdete v balení, jsou 0,4 ohmů a 0,7 ohmů. To znamená, opravdu si přijde na své každý. A v rychlosti si ještě ukážeme další barevné varianty. Takže já vám je takhle otevřu všechny naraz. Pojďme se na ty krasavce podívat. Tak to je wow, to je pecka. Takže tady máme takovou jakože luxusní variantu, která se hodí do nějaký kabelky pro nějakou stylovou paničku. Jako další, jo, ale to je moc pěkný. Tady je normálně imitace. Já nevím, co to je za imitaci. Ale je to hodně zajímavý. Tady máme další variantu v kůži. A tahle varianta je v takový jakoby látce. Strukturovaná látka. A jako poslední taková univerzální klasika, která je zkrátka pro úplně každýho, černá kůže. Takže tohle z toho jsou všechny varianty. A to byl Whoopu V-Mate E2. Přátelé, já se s váma loučím, věřím, že se vám to bude líbit. Je to k dostání ve Žavítku ode dneška skladem. Mějte se krásně a zase někdy příště. Čus! Thank you.